Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítám vás zpátky u naší herní série Vampyr. Dneska si myslím, že už to dojedeme do konce, moc nám tam toho nezbývá. Čágo z parku! Jo, to si se dorazil úplně přesně. Jak bylo v Anglii, dobré? Co je novýho u tebe? To si píš pořádný upgrade. Máme Giffy nový, už mi schvalujou i Smila novýho, takže to bude prdel. Tak. Ještě bychom si mohli vypnout tady to otravní zobrazování u EVGAčka, než začne. Protože nám to půjde celkem dobře, FPSky už nepotřebuji vidět, to bylo spíš, když jsem testoval. Tak zvýšíme si trošku chlazení a jedin. Tak to jsem rád, že se ti to líbí, kámo. Tak co my máme vlastně dělat, přátelé? Já už jsem to úplně kurva zapomněl. Vampira jsem nehrál dlouho. Tak, jo, máme hledat nějakou tu druhou část. To byl vedlejší úkol, který byl nudný jako píča. Takže ten dělat nebudem. Jasný, pohoda, kámo. Já jsem taky dekon za stolik nestreamoval, protože jsem měl taky nějaký řešení. Tak dobrý, tady máme teda dokončený všechny vedlejší úkoly. To znamená teoreticky, že je o tomhle nemocnice, tak tady ne. Tady bychom si mohli pro pár lidí dojít, ne? Tyhle je teda hovno, ale z tohohle je dost. A tady z těch frajerů taky, ale. To tam má chřipku, dobrá. Takže zajdeme do Whitechapelu nejdřív, vysát si nějaký civilisty. Asi jo, tím bychom mohli začít, ne? Dobrá tedy, tak pojďme se podívat. Whitechapel máme tady. Tak si to označíme Remy. Máme nějaký vylepšení, nebo že bychom si doplnili náboj, když tady máme ukryt asi, jo, ne? Proč by ne? Tak, to by byla krása, já jsem se ani nepodíval na hodiny. Abych mohl odhadnout ty epizody a ne, aby nám tady vždycky zněl na konci ten timer poselený. Tak kde pak máme výrobu? Tady. Tak ta jedna čupka tam má chřipku, na tu léky máme, dobré. Mohli bychom si teda vyrobit nějaký jiné, nemůžeme. Na menu a na krev. Na krev jednu máme. Počkej, tak já se ještě kouknu, jestli si můžeme rozebrat tady ty věci, co máme. To bychom mohli něco dostat. Něco, co se nám bude kurva hodit. Můžeme vyrábět? Nemůžem, kurva drát, vole. Vadí. Ale máme ještě analyzovat. Tak, co nějaký vylepšení? Máme asi všechno na max, koukám, zbraně jasný. Jak už jsme na konci hry, tak už nemáme moc co vylepšovat. Dobrá, takže zaběhneme do Whitechapelu. Tam si podáme pár lidí. Tady na ty se můžeme vysrat, s těma už jsme bojovali xkrát. A když už jsem tady. Čágo zboru, jak je kámo? Já mám tu naši násadu na to koště, vole, účinnou. Jsem, vole. Co ty tady na náš zkoušíš? Fyzička nám došla, ty vole, já na to vždycky zapomenu koukat. Ne?
bych se do něj rád ještě rafnul. Krása! To by bylo. Jo, počkejte, já koukám, že tu máme na té mapě ty vole víc těch. Víc těch pointerů, ale to mě bude plést. Počkejte, tam musím odstranit. To ne? Já mám ještě jeden ve West Endu. Ten dáme do prdele. Tak, a necháme jenom ten v tom Whitechapelu. Tak. Kde ho máme? Kurva, tady ho nevidím vůbec tam, 247. Tady máme nějakou zkratičku, ne, jenom cestu k ukrytu. Crush the leech, boys. Crush the leech, boys. Žádný taký hoši, my se s váma tady srát nebudeme. Doufám, že jsou tady ty dveře otevřený. Takže s nima musím. Teď jsme je otevřeli, dobrá. Olololololo, co to tady máme? Velký sráč zase, vole, s Askalou. Tak, máme nějakou zásobu sebou? Ale máme dalšího upíra. Já jsem zjednul. Tak. Jiný to s chlapcem. Tak a Whitechapel je tamhle. Tak. Kristina Popa. Místní kurva, co tady šíří všechny nákazy. I'm cheap and I'm clean, I promise. Ještě jsme u ní všechno neobjevili, koukám. Good evening. Change your mind? Ty vole, takže je takhle tajemná, ty vole, my budeme muset odpozorovat. Tak Popu ještě necháme žít. Goodbye, miss. Úplně mi to chybělo, tady ty naše soukromí streamy, chlapci. Tak, slyším zvony kostela. A tady toho otce my si odvedeme za 5000 zkušeností. O tom žádná. Good evening, Mr. Tak všechno máme odemčený, všechno už jsme pro něj udělali, zjistili. Takže jdeme. Pojďte, otče. Vy jste spálil spoustu nevinných jenom kvůli tomu, abyste zabránil epidemii. Přišla řada na vás. Please forgive me, my lord, for my eyes were blind to the devil in front of me. My task will remain unachieved. Tak, výborně. Jak je na tom vůbec tady ta oblast? Jaká je tam situace? Aj kurva, já chci. Tohle chci. Vážná, jo? Já mám takový pocit, že když ještě sundám tady ty dva. Peterson, Peterson a Levis. Takže musíme sundat ještě tady ty tři, aby nám pak ta čtvrť nespadla úplně.
Asi si ty vole vzídíme, jak to bude. Jelikož už se blížíme do konce hry, tak proč by ne? A mě jsem říkal, že budu hrát hlavně za Aizla, tak všechno hotové. Věci od něj dostaneme, takže jdeme. Čapni ho za Flieger Johnny a jdeme. Možná jsme to mohli trošku, je takový tmavý, co? Není to pro vás moc tmavý, nebo je to v pohodě? Je to asi v pohodě. Ono pak je zase přesvětlený a vypadá to hrozně. Ale koukám, že se to vyplatilo si pohrát s tou kvalitou, protože ten stream vypadá fakt dobře, kurva. Nás neviděli, tamhle za zadu, ty svině. Dáme si tu chůzi po straně, vole. Tady. I never had any luck in my life. And now I die alone. Tak, koho tu máme dál? Koho si jdeme ještě do parády, vole? No to je ta popa tamhle. To ten Milton tady. On už tu není? Někam zase odběh, ty vole. A tady máme sráči. To je ten, co tady vybírá z těch lidí prachy a vydírá je. Čurák jeden. Jdeš s náma. Kam máme jít? Tamhle. Na to samé místo jako s tamtím frájou. Jinak nevím, jestli jste si všimli, ale je lepší obraz na kameře, lepší zvuk z mikrofonu. I když to bude asi spíš poznat víc na tom YouTubeku. Take care of him. Was I a good father? On říkal, a co můj syn? Kdo se o něj postará? Chlapče, neboj, my se o něj budeme postarat hned teď. Já by mu to nebylo líto. Tak a ten bydlí někde tady. Tady bydlí Harry. Good evening, Harry. May I come in? Sure. Is there only pain and suffering in this world? So, I'm not. Death is so cold. I hoped it would be more meaningful. Tak, kdo nám to ještě zbývá tady v té naší čtvrti, vole? Tak, co tohle? To je ta šlapka. Ještě, my tady tě u těch dvou ještě nemáme to, já si myslím, že budou spolu něco tvořit. Stačí, že budeme chvíli pozorovat, tak. Palmer, ty můžeme asi nechat, z těch není nic.
Tohle je nemocná, za to musíme zajít. A tohle je ta květinářka. A ty už jsme zjistili všechno. Tím pádem si můžeme odnést. Tady už se můžeme nechat, za toho moc není a tohle bychom taky mohli. Dobrá. Nebudu tady něco mít v tom baráku? Určitě jo, vole. Tady jsme malej klíč. Ah! Parfém a nějaká bylina, tak ty vole. To na tom Petersnově nebylo nic extra teda. No tak kdo by tady v té době je z toho vinil, že jo? Tady v té době je každej v prdeli, ty vole. Tak jo? Tak, popa je tady. Tak a mohli bychom ji pozorovat, ono z ní bude docela dost zkušeností. Tak jo, počkáme chvíli, uvidíme, co se bude dít. Ty zrovna zapálila, hele. Taky zapálíme. Ty bude taky 5000. To byla škoda, kdyby jsme o to přišli. No a co u vás nový hoši? Co Bory, co Parku? Jak se máte? Nějaké novinky? Já jdu teďkom další týden na další 3 pohovory. Tak doufám, že tam něco klapne dobrého, nějaký dobrý job. Ten biznis s ženskou, jak jsem vám říkal, že jsme založili, tak ten se taky pomalinku začíná rozjíždět, z toho mám radost, ale už někam jdem. A? A? To pak vole, jde ho přeblafnout, no jasně, já jsem vám to říkal, že půjde s Miltonem, vole. Odkud je mám pozorovat? Tohle, hele. Vždycky to ukazuje, a tady jasně. Teď jsem tu. To je zase nějaký bug, ne? Ne, ale ona už jde za ním. Mě pozdravila, až budou tvořit. Jo, jsme stalkři, vole. Jak se sluší a patří. No tady hezky do uličky, viď? Still want more from Christina? When we spent the night together, my wallet went missing. Když jsme spolu strávili noc, ztratila se mi peněženka. I know you. Kristýna všechno popírá, samozřejmě. Can't we solve this amicably? Takhle ten jakože já, nebyl mě, ne. Tak... And if you think you know me, just nebuď flundra, vole. You're just a lousy and arrogant journalist. Já si myslím, že to nebude ale všechno. No to je jedno, tak já si mám pokecám teďkom. Good evening, Don. Jsem tam zeskočil ze střechy, ne, vůbec nic jim není divnýho. Christina. During the next... If you... I can't... Was it wise to become so intimate with a woman you were supposed to interview, Clayton? Maybe it was. I apologize. What was a scarf? Why are you? We could. Máme nový vyšetřování.
Goodbye. To bychom mohli udělat, aby jsme z nich měli ještě větší bonus. Tak kam šla tak čistá čupka? Prej jsem levná a jsem čistá, slibuju. Ty krávo, ty vole. Ani smetákem v takovýhle době, ty vole. Good evening, Christina. Change your mind, Miss... Did you... Of course I stole it. Jasně, že to ukradla ona tu peněženku. Právě se nám k tomu přiznala. He seems to trust you. For a time I thought he was different from other men. In the end, he just wanted to sleep with me. Same as the others. I know the ones my brother. Tell me, he's the only I... every but you think I know. Yes. Don't. To bylo všechno? Asi jo. Děkuji poslední. Goodbye, miss. Takže uděláme to vyšetřování. OK. Tady. Tak jo, tak jo, tak jo. Tady budu správně, jasné. Tak zbytov, ta minimapa mi tady tak kurva chybí, prostě ty vole. Tak na ten najdeme poslední důkaz. Taky si je vyřešíme hezky někde v uličce. Ta květinářka by to mohla být někde, co? Jo, to už se postará můžem. Tam je kdo. O toho se taky můžeme postarat, no tak ty vole. Good evening, Mr. Nivek. And good evening to you. Hm? Tak pojď. Na hřbitově hezky ne, tak to je poutka. Death has no splendor at all. Oh, I see it now, I see it. Oh, the verses I could write. Tak. Leč na ně má ještě. Co to tady dělá, ty vole? Kurva, teď jsem se leknul jako čupka tohle svinňáka, ty vole. Tady jsem vůbec nečekal, vole. Jsem si otiš splet stranu, jasně, ona je tady. Kamélie. Pojď mi, Kamélie. Hello again, miss. Takže všechno jsme o ní zjistili. Neřekla nám absolutně nic. Takže jdeš s náma. A my musíme na druhou stranu sníst. Tady hezky do zátiší. Oh, cruel thief. I still had so many things to give to this world. You stole all my tears. And all my joys to come. Jaký nový dopisek máme, jo?
Tak jdeme správnou cestou tomu, k tomu questu? Ne, nejdeme, musíme jít na druhou stranu. A tady ne? Jo. Tak to doleva doprava. Já nejdřív vyřeším tady ty dva kokoty. Ať mě tu neprudí. Tak. Tak ono to ukazuje tady někde nahoře, jo? Jsme v té oblasti, kde to máme určitě hledat. Jo. Okay, tak takhle bychom šli na druhou stranu, takže já to vemu spíš takhle. Tady bude nějaký ambush určitě, ne? Nějaká léčka. Jako je jich tu dost, vole. Jo, oni jsou malý levely. To je dobré. To je na jednu ránu s ochama. Tak. Tohle to jsme hledali. Tak a co máme udělat s tou šálou, ty vole? Dáme jí Claytonovi nebo jí dáme... Kristýně, dáme jí Claytonovi. Kristýna je svině. Co ty tady? Co jsme to sebrali? Jenom nějaký ingredience. Tak hurá za Claytonem. Pak je ten hovaďák. Tady u toho kostela, ne? On chodí ještě tady dozadu, ne? K tomu hřbitovu, myslím. Nemáme ukryt. A tady něco je? Jenom cennosti. Oj, oj, to hledání tady těch vedlejších úkolů mě někde tady u té hry dokáže docela pobavit, jako ty vole. Tam nechci. Teda, že by tu byl nějaký quest, ale to asi ani tam nejde vejít. Bych musel nahoru. Na to serem. Tady už to máme všechno prolazí, tady se nemám držovat. Ty vole, to je bludiště posraný. Jo, tady. Tak kde?
Tady je. Good evening, doctor. I found this scarf. I believe its owner would be happier to receive it from you. Dr. Reed, I may be a humble and dogged reporter, but I recognize a gentleman when I see one. Take this for your trouble. Mr. Darby, I believe your feelings for Christina are deeper than you might admit. I'm the journalist here. I'm the one who makes assertions. But as a journalist, you also have to honor the truth. So, what is the truth about you and Christina? I won't use the word romance, but yes, I do care for her. A lot. I hope the feeling is mutual. Ridiculous, is it not? Ah, finální důkaz, pecka. I hope. As long as... Tak to by bylo. 3 litry, jdeme. Stejně jak jsme tady vybrali pár lidí, tak ten okres prostě by stejně padnul. Jakmile podle mě sejmeme třeba 3 lidi v jeden den, tak prostě... Tím pádem všichni by se tady ztratili a už bychom nemohli takhle hezky přeparávat v uličkách. Takže musíme využít všech zdrojů, co tady jsou. Ať jsme pořádně na expand na finální fighty. Christina, I loved her. I know it now. I should have told her. Tak. Skvěli jsme zase nějaký důkazní materiál. Tak, odvedeme si ještě Kristýnu. Ona už se zase přemístila, ty vole. Ona chodí na horní a na dolní štrý vždycky. Jde nabízet. Takže teď bude stát tady. Tady seš. A nikam nechoď, pojď hezky. Good evening. Shake. Tak poslední stopa. Všechno odevřený. Všechny otázky vyčerpaný. Koliká, to je pátý člověk, který jdeme zabít, ty vole. Tak kam s ní jdeme? Tak jde schlebená, ne celá. Tak kam jdeme, kurva? Tam dolů, jestli. Takhle hezky ke kostelu, jo, si s ní zajdem. Ne, dál. Tady za roh. Tak, přátelé. Přišel konec týhle místní flundry. Dear brother, I'm sorry. I was not strong enough. Tak, výborně. Klejtna necháme, ten se stará o dodatku. A si já šun tady hleda nebudu, takže na ní serem. Tak, dobrá, kde pak máme teda ukryt? Ne tady, jo. Tak spíš půjdeme možná do tohohle ukrytu. Tak to máme potom blízko ke questu. Tam se vylepšíme a bude. A bude to. Já si myslím, že oni dají nakonec hry nějaký pěkný vejmrdy. I
Když ty fighty tady nebyly vlastně tak jakoby obtížný, no, takže... Že jsou furt ty kytky, kurva, ty vole. Že jsem všechno s tou ženskou vyřešil, vole. Jestli byl nějaký záhadný způsob, jak jí rozmluvit, tak mě to moc nezajímá. Mě zajímalo těch 5000 zkušeností, co jsme získali, když jsme jí sundali. Nazdar. Jsem ho přešel, jo? Tam on bude určitě z druhé strany někde. Tady je. Ale. Oši. Bude mě co dělat ta naše bročka? Co? Kolik u ní máme? 749 damage, ty vole, to jí musí něco provést. No moc ne, jako. Týpek si do nás hezky hryznul tady. Tak my ti to vrátíme. Pak jo. Musíš. Je to závislost. Nemáme šavly. Ten má dost toho života, co? Dovolte mi se vyléčit, přátelé, ano. Ano. Tak s tímhle je konec. Pojď hezky, pojď. Finito. Tak, dobrá. Kolik máme? 30 000 zkušeností? Nádhera. Tohle není ale asi ukryt, tohle je jenom posranej. Nějaký opuštěný byt, co? Nejde bej, ne. Jasně, že to je, ale jenom se musím lépe dívat, nebo je možná pode mnou, to je taky možný. A tady jsem nepřehlíd žádný dveře, ne? Tak možná tady? Jo. If McCollum really drank the blood of King Arthur, then I may have found the vital ingredient for the recipe. Ty vole, sráče, nevím. Kde jsme? My jsme blízko u toho questu? Tak jo, tak ho splníme. Ať to tu pak nemusíme vybíjet zase znova, ne?
McCullum bude tady někde. A nějaký krysy? I can't believe I'm to bude boss fight určitě. Takže si tady rafneme ještě jednu. Máme zásobu. Naší krevní many. Tak co? Oj, oj. Hoši. Jo, počkejte, to je ten, jak jsem ho proměnil já vlastně. Tyhle, vás tady je. Tak tohle prvního. A my s ním asi budeme muset fightit, jak to koukám. Ne, ne, ne. Dobrý, je na naší straně. To jsem přesně chtěl. Nefrajerek suně. Ten po nás na začátku hry hrozně šel. A když jsme potom měli volbu, jestli ho zabít, nebo ušetřit, nebo ho proměnit, tak to bylo jasné. Good evening, vampire hunter. Are you here to mock me, Reed? Not at all, McCullum. I am here because I need you. Really? I'm intrigued. Speak up, then. I need the blood of a king. The blood of Arthur. I'm certain you possess it, and I must have it. The guard's most sacred. My pod něj potřebujeme finální vzorek kapky krve od jedné osoby, aby jsme mohli stvořit tu protilátku a bojovat s tou nákazou. S tou, která tvoří vlastně ty jedovatý, nakažený obyvatele. Takový ty napůl upíry, takový ty bestie. A stalo se to tak, že Švenza testoval jednu krev, zvrhlo se to a ten virus se tam rozšířil. Řekneme mu pravdu, aby nám to dal. The infection's source. It may be science or some supernatural power that's responsible for all this. But I will harness either or both to end the epidemic. A vampire doctor. My God, you're a terrifying creature. Jonathan Emmett Reed. Do you not understand? We wanted the same thing from the outset. A means to end this vampire epidemic. Not enemies. Maybe that is so. Take it then. I see no other hope for this city. Dal nám to. If this is some trick. Všichni spoléhají na to, že zachráníme tohle město my. Thank you. Indeed. The man. Jaká je nesmrtelnost, to mě zajímá. To řekne. One time. Yes. How are you adapting? Will you leave? Are we not? You're a... Farewell. Do not... Já ho nemůžu vysát, tohle typ. Hello again, Jeffrey. Hello. No, já už jsem ho proměnil, takže jakoby by to nedávalo smysl, jasně, chápu to. Farewell. My... Do not... Tak dobrá. Teďkon už stejně máme najít úkryt, je to i náš hlavní quest, takže to jdeme přesně udělat. Jdeme si vylepšit tamhle tu hromadu zkušeností, nebo spíš to jdeme proměnit na lepší skilly, aby byl přesnější přátelé. Tady. Tak. Jo, ne, já potřebuji takovou tu laboratoř. Ne, to je ten výrobní stůl a ta je v nemocnici. Ten naovno ne, přece mě nebudu nutit zase běžet ke Švenzovi tam, ty vole. Že to by se platilo udělat, než ta ta čtvrť padne do zapomnění. Jo, to je tohle, jasně. The blend seems stable. Time to go and find Harriet in the sewers. Tak a my budeme podat tady tu protilátku Harriet. To je ta frajerka, jak se schovávala v těch stokách, jak měla tu obrovskou ruku.
jak jí pomohl na začátku Sean, Sean Hampton, což byl první pilíř této čtvrti. Teď si myslím, že už budeme mít určitě červený oči po proměně noci. Jelikož jsme zabili dalších 6 nevinných lidí, jestli to počítám správně. Tak, zlatý je, že už je máme vylepšen na max. Co my si teda vylepšíme? Asi útoky, ne? No, asi. Ať ty fighty stojí za to v té poslední fázi. Ultimátku můžeme taky? Dokonce na max? Hele, měl jsem se celkem dobře, tak jakoby půl na půl. Musel jsem jako spoustu věcí řešit. Ale znáš to, když máš doma někoho, kdo tě podpoří, tak je to pohoda. Řešíme teďkon ten job, víš co, takže... Ale vypadá to teďkon dobře. Máme 40. level, OK. Takže jinak dobrý. Vždycky může být hůř, víš, jak se to říká, ne? Tak potvrdíme, kolik nás bylo, ještě 4 ty vole, tak to bychom ještě mohli někam poslat, ne? Víc nábojů, no určitě. Na to už nemáme. Tak teďko nám Whitechapel určitě padne, ta čtvrť. Je to tam nepřátelský, ale Dorothy ještě žije, takže za ní zajdem, to je docela masakr. Nebo je missing? Je ho missing, takže nežije. Takže je proměněná v té její ošetřovně tam. No nicméně to jsme čekali, proto jsme tady vysáli většinu lidí. Takže nám zbývá nemocnice a... Tady je to zdraví. Tohle jsme zabili my, takže je to v pořádku. Tady je to zdraví na 100%. Krása, máme tady nějaký nový nemocný. Tady jich pár bude, tady ten jediný. Fetik! Zatím zajdem, vyléčíme. Dobrá. A už máme červený oči, to si musíme prohlídnout. To je hukot. Myslím si, že to vypadá i líp hlavně. No to by je taky páku, to je jasný. Takhle vypadá Johnny hustě. Tak jo, jdeme na to. Kolik to máme? 400, 500 metrů, to je pohoda. Dáme si noční prochád. Co tady vole? Tady na ně. To vždycky na těch samých místech. To takhle prolítneme hezky. Dáme si dobít fyzičku. Jdeme správně. Jo, takže pak to jemu doprava, protože to bude lepší vzít přes ty... Přes ten West End. Okay. Tady s těma budu muset zase fightit. Se tam blížíme. Já si myslím, že bude možnost buď té hry jet pomoc, nebo s ní budeme fightit. A nebo nějaký nečekaný konec, jakož jsme, jakož hrajeme za hajzla.
over there! There's one of them vermin! Jdeme. Tady by mě to mělo pustit, ne? Tady už jsme to odemekali, nemusíme vyřešit tady ty hovada. Nemusíme. To je pecka, mě tu vždycky na začátku, když jsem to hrál, tak stral, vždycky jsem někam přišel, dveře zamčený. Takže pak člověk běží vole dalších vole 200 metrů, hledá nějakou postranou uličku. Tady máme všechny věci splněný, až na tu, na to hledání té závěti, ale jakož je to zdlouhavý, tak na to seru. Je to tak, ne? Ještě to zčeknem. Jo, přesně jak jsem říkal. Tady se vracíme do toho divadla, ne? Takže jsou tu ještě nějaký zamčený dveře, no to mi posar záda ty vole zleva, kurva. No jo, no. Takže musíme obíhat zase. Naposledy. Jako kundy, vole. Jo, takže my půjdeme zpátky a půjdeme přes ty severní doky. Brá. Jdeme správně k severním dokům? Ano. Jo, co teď, co teď? To si pižeráme závody. Já myslím, že Vampira budeme mít tak do hoďky dohranýho a pak budeme hrát Wreckfest. Teďkon tam mám zrovna nějakou zajímavou, jezdíme s takým tím autem, jestli si vzpomínáte, jak měl Mr. Bean, ne? Nebo ne, to neměl vlastně Mr. Bean, to měl ten jeho rival, bylo to takový to tříkolový auto, ne? Jak má v zatáčkách naprosto debilní stabilitu. No a jede tam asi 20 autobusů a my musíme mezi nimi přežít a dojít jako první, takže prdel jako hovado. Tak, my chceme jít tudy. No jo, kdyby mi tam dali minimapku, jak to nemusím furt takhle přepínat, jak debil. Co si budem povídat? Ne, my jdeme blbě. My musíme jít. Musíme jít. Zpátky. A napojit se tady na tu vedlejší uličku, a tohle ještě není ona asi. Je to tady tím směrem, takže musíme tudy. Ty vole, uhni. Tak uvidíme, jak je zlepšená. Ta speciálka. Počkejte, dejte mi ten můj revolver, ten je přece jenom takový, že ho nemusíme tak často nabíjet. A to jsem si mohl nasát, ty vole, jako. Sakryš, to jsem mohl. A zkusíme tímhle, ale to si myslím, že ho zabijem předtím. Dobré. OK, kámo, zatím se měj. Stav se pak, to je jasný. Tak, vyzbíráme tady... To jsme pobili. Teď jsem zase dezorientovaný úplně, vole, jasně, tady doleva. Vozík je tady všude, nebo regály, nebo co to kurva je. Tak, a tudy, že? Jo. To musíme prostě obejít, protože tam jsou nějaký skurven dveře, vole, který nemůžeme ještě otevřít. A teď jdeme správně, jo, my půjdeme tudy a tamhle přes ten sklad a... půjdeme tam. Ani s těma tam nebudeme bojovat.
se možná doběh až zbytečně daleko. Tady přes ten skládek. Na tebe jebem. Ne, nejebem. Tak pojď. Na jednu ránu. Mustabien. Ještě jo. Tyve, tady ten otravný sráč. Je klid? Dovej to už. Dobré. A my míříme tamhle, dobré. To je taky prdelné, udělat to tak, aby prostě jedna branka působila, že musíte obíhat celou čtvrtinu. Já tady dolů jít nemáme, ale... My musíme jít... Ne, musíme. Jo, jasně, oni chtějí, abychom tam šli přes ten úkryčo na hemp, na dobré. Tak to, kdybyste mi řekli na začátku, tak vole bych to nebyl tak debil. Tam se jde tudy, tady někde ta jeho místnost, ne, ten jeho kancel. Já nechci, že tady ty košťata vole tady. A hodně jich tady, jo, tady to je. Ne, to je vchod ven, kurva! Jo, oni to jsou možná ty dveře, já musím nejdřív vybít. Tak jo. Ano, ano, je to tak. Nejdřív jsme museli hochy vybít. Byla ta scéna, jak ten Sean požíral to mrtvý lidský maso. To masakr. This place has been ransacked. Tady už je to rozjebaný. They've all been slaughtered. Priwen. No, not their style. Harriet byla tady, ne? Where has Harriet gone? No, to říkajte mi, že ji budeme se ještě hledat. To je docela slušná stopa. A velký koláče krve, ty vole. Where is old Bridget? Damn. If I'd come earlier, they would still be alive. Hovno, Johnny řekl, že kdyby přišel dřív, že by byli furt naživu, jo. Takže jsme tam něco pojebali. A hele, zase tady ten Freya, co nás stvořil. Nám bude chtít promluvit do duše. Take not a step further, child, for you are unprepared. You, at last. I wondered when you would show your face again. Step away. We have nothing to discuss. Desist, child. You cannot confront the monstrosity unleashed upon this land without due preparation. I shall not allow it. All right.
But no more riddles. Enough of the obscure songs and prophecies. I ask questions, and you answer them. My words have been as clear as crystal lakes, my child. You seem unwilling to drink, to listen, to learn. Why did you choose me? Jenny se ptá, proč nás vybral. Provide a modern scientific answer to this ancient. A vypadá to, že on chtěl, aby jsme vyřešili tady ten virus. Speak to me. The blood of hate. Týká se tomu krev nenávisti. To, co šířilo, že se víc a víc lidí měnilo v ty hajzlu divný. What kind of modern answer? Disease, contagion, and contamination. How they course through veins is your dominion, my child. Your choices have made you. Only you can save this land. Že jenom my můžeme zachránit tuto zemi. I do not understand. This is who I... Blood. You are made of blood. Surely you are joking. Why would I? And no, I'm not made of blood. I am blood. Blood is what I am since my birth and for eternity. Ten typ říkal, že on je krev samotná. On v ní žije od té doby, co byla zrozena. But who are you? I am your maker. A je to náš tvůrce. I am the servant of the Red Goddess and protector of this land. I have many names. A je to služebník červené bohyně. A strážce této země. Tady ten důležitý dialog, jako by si myslím, že bych měl překládat. But I never was a man. Myrddin Wild. Born out of blood. Divoký muž z rohy. I'm here to stop Harriet Jones. She is the original. Harriet je ta původní, která začala tu nákazu šířit, takže I have heard proto. You, but be wary. Harriet Jones's mind is no more. She has metamorphosed into an apocalypse. Born from, drenched in and driven by the blood of hate. Dám si cígu. What it? Kdo je královna, to mě zajímá. Is this queen? She is the Red Goddess. Určitě Lady Ashbury. Of blood. The Morrigan, the Celtic goddess of war. Is this a? She has been worshipped in many forms. Ages. The true nature of the Red Queen is beyond your comprehension, eluding even mine. But know this, she is a vengeful mother. So the disaster is some sort of accident. A disease. Jenny se ptá, jestli teda ta pohroma, co se stala, jestli je to nějaká nehoda. Protože ta bohyně, který slouží na ten týpek, on říká, že je to pomstichtivá matka. Tell me what it is then, in your own words. A disaster is the pure will of our queen. Whenever she dreams of walking this earth, she awakes in this putrid vessel. I only wish to know how to perform an act so noble. You must protect yourself from its poisonous kiss, my child. I know, McCullum. Your final task awaits you at the end of these tunnels. Naše finální úloha čeká na konci tohoto tunelu. Your fate, my child, a
and the fate of this land. A že to, co teď uděláme, ovlivní osud nás a týhletý země. Will it? Yes. The threat will disappear. And then what? How would I know? I am no god. Potvrdil nám, že potom bude ta infekce vyléčena a že neví, co bude s náma. Tak jo. A počkej, abysme šli na druhou stranu. Jdeme jít tudy. Kde pak se žerijet? Pojď pokecat s náma. Tady nějaký stopy krvé lažeby? I tam může být kdekoliv tady, ty vole. Ale máme nějaký nový dopis, který se týká té entity. Ale ten bude zobrazený tady. To nebudeme, jenom jsem to chtěl otevřít. Tady bychom šli ven. Nemůžu, tak co to je, kurva? To je za blbiny teda, vole. Tady můžu něco udělat? Ale to že kdyby to bylo pode mnou, tak krev, tak počkejte, kam to vede, ale... Tamhle dál, jasný. Tohle tu stopu mám přece sledované. To je přeci očividné, ne? Tady to končí. Na těch schodech. Kam jsi šla, vole? Tady nikam ji nemůžu, takže je to jasný. Tady už musí být přece, ne, někde. Je pravda, že tady ta krev nikde není, takže mohla jít jinudy. Ale on tady asi žádný jiný není, ne, východ tady z té místnosti. Ale tady je krev nějaká.
No, ale já se nikam neteleportuju tady, vole. Takže stopa končí tamhle, no. To nám moc nepomůže teda. Už to tady nějak rozjebat třeba, ne? Tady to taky neodevřem. Takže jiná cesta není, vole. Máme sledovat krvavou stopu. Přátelé. Rád, že to nám končí uprostředka vody, kurva. Hele, jsi něco slyšel. Jo, to bude tady. To nezní ani jako vlkodlak, jako nic z toho, s čím jsme tady bojovali, takže to bude ono. Tady jsme asi na začátku, no tak Harriet, ty vole. Krvavá stopa. No. Tak perfektní, ne? Tady jsme začali. No nic, no, nedá se nic dělat. Tady jo, no tak ty vole. Kurva, Harriet není moc dobře, koukám. Jsme Doris nic neudělali, vole. Doris se ztratila. My poor baby. I've been such a bad mother. But the queen herself forgave me. Gave me another chance. Harriet, you must stop all of this. I can't let you infect anyone else. How dare you interfere with the Red Queen's plans, Doctor? How can you stop the course of nature? Jdeme na ní. Nejdřív ultimátka. Krávo, tady vzal docela dost. Musíme si do ní rafnout. Krása. Píče, ona dosáhne daleko s tím, ty vole. Ale už jí moc nezbývá. Jsem čekal, že bude těžší Harriet. Rudá královna, jo? To je brutál. Slečno, teď spolu nemusíme bojovat, ne? Co? Pojďme se domluvit nějak, ne? A ona se nedá ani omráčit, jo? Ajjjjjj. Tohle jí bralo. Do prdele. My nemáme ani někce už. To není dobrá situace.
Nasázej to do ní, Johnny. Oj. Ty pičo. To je škoda, že my si do ní nemůžeme hryznout, vole, nic. To kdybych věděl, tak vyrobím víc injekcí na krev, sakra. Zkusím ještě bročku, ale to si taky myslím, že jí udělá úplný hovno. Nemáme aspoň nějaký jiný? Ne, my nemáme žádnou. Musíme dát znovu. Že já to tam nevyrobil v tom ukrytu. I když my jsme vlastně neměli, co? Já jsem chtěl, jo, pravda. Já jsem chtěl vyrobit, ale my jsme nemohli. Ty oči jsou dobrý. Takže my se musíme nasát z hry, co nejvíc. A připravit se na královnu. Ale potřebujeme fyzičku, jo, Johnny? A nebo já do ní můžu jít tou šavlí, ne? No i to už udělalo, jo? Začne to, on stojí. Co mám dělat, když jsou tu tady ty svině, jako to je úplně... ono to trvá jenom chvilku. Potřebujeme fyzičku, úplně brutálně doplnit. A zároveň se nechci u toho nechat zarasit. Já teď jdu radši pryč, ty vole. Tohle je hrozná fáze. Dobré, dobré. Rozběhla, ne, holka na nás? Ty, co si to vyndala? Za srpy, ty vole! Já jsem to viděl, vole. Nebo jestli to už je něco jako jídlo na mě? Kde mám revolvéru?
musíme dojít pro ty injekce, ty vole. Jinak to bude hrozný vymrcí. Takže tak. Takže tak, koukám na čas, přátelé, a pro tuto epizodu to bude vše. Takže já vám děkuju, že jste se dívali a uvidíme se zase příště.